Tak vítejte na Boza Beach, na tomhle krásném panenském místě. Je to nádherný panenský místo, kde vznikne náš rezort. A já vás teďko zvu, pojďte se podívat, jak to vypadá v naší tropické zahradě, plné kokosů, kokosových palem. A tady už dneska přemýšlíme nad tím, jak tohle celé místo uchopíme, tak abyste měli pro sebe místo pro odpočinek, pro to nabrat síly a užít si takovýhle nádherný ráj. Tak vítejte v našem rezortu. Tak tady je 25 000 metrů čtverečních naší nádherné tropické zahrady. Pojďte se podívat. Tohle místo jsme si zamilovali. Rozhodli jsme se, že tady musíme strávit pár dní, aby jsme si to místo nacítili, navnímali, aby jsme si to tady zažili, jaký to tady je, aby jsme viděli, jaký je to za přílivu, za odlivu, když fouká vítr, když je slunce, a nedá se nic jiného, než tohle místo milovat. Tak pojďte za mnou, tohle celé je ještě pořád naše. A těším se na to, až postavíme první vily, první bungalovy a budete mít možnost si to tady užít s námi. Tak tady máme co budovat. Tak co na to říkáte? Krásný. Tak tady jsme v další části našeho rezortu. Tohle všechno je front, tohle všechno je s pohledem na moře. A tady za náma vidíte sousední rezort, takže až k němu je náš pozemek. Tady jsou teď kozičky, které se tady pasou a který patří místním. A pak se půjdeme podívat až dozadu, vlastně do zadní části pozemku, kde vám ukážeme vlastně ještě tu další část. Je to opravdu obrovský. No a tady si představte mezi těma palmama ty vily, bude to prostě krásný. Tak teď jdeme do další části našeho rezortu. Tady už jsme o kousíček níž, co se týče terénu. A je to ještě hodně dozadu, ten pozemek. Z nějakých 180 metrů od moře. A tady jsou vzrostlý kešu stromy, těch je tady spousta. Tady se teď na políčkách pěstuje rýže. No a tady před rokem vypalovali tu část, takže to odnesly naše kešu stromy, ale to jejich dřevo je velmi vzácný, protože se mu říká bílý mahagon. A to určitě potom zužitkujeme, použijeme vlastně při výstavbě na dekorační prvky do interiéru. To dřevo je opravdu úžasný. No a tady pořád ještě jdeme, tohle je pořád ještě součást našeho pozemku. Tady to všechno po pravé straně. Člověk si uvědomí, jak je to veliký, až když si to celý projde. Takže další kešu. No a tady máme ještě část našeho pozemku. Určitě tady vznikne i tropická zahrada, aby jsme měli pořád přísun čerstvého ovoce, aby jsme si tady byli schopni pro rezort spoustu věcí vypěstovat. No a za malou chviličku se dostaneme na hranici pozemku. Tak a tamhle už jsou vidět sloupy, které ten pozemek už oddělují od těch dalších. Takže tam je hranice. Takže to prostě musíte vidět.
Takže kdo chce s náma tohle dobrodružství zažít a společně s námi tohle postavit, tak tohle je úžasná příležitost. Tak teď jsme dorazili na náš rezort za přílivu. Mám tady sebou i naší ochránku, která nás doprovází všude. Tyhle 3 kamarády. No a tady začíná náš pozemek. No a teď si jenom užíváme toho neskutečného přílivu. Pojďte se na to podívat. Byli jsme se i vykoupat. Ty vlny jsou úžasný. Jo, takže důležitý je, že pozemek je vyvýšený, že jsme vysoko vlastně nad tou přílivovou vlnou, což je podstatný pro ten rezort. A je to krásný, je to úžasný. No a za měsíc začíná sezóna, takže za měsíc se celá pláž uklidí. Ten jeden úklid, vlastně, když se všechno stáhne, to, co vyplavuje moře, tak vydrží zhruba 3 měsíce. Takže příště, až sem přijedeme, tak tady bude krásná panenská pláž. Teď jsme mimo sezónu, teď jsme po období dešťů, takže teď je tady nasetý všechno, prostě, co to moře přineslo. No a uklidí se úplně celá pláž a pak další 3 měsíce nádhera. Samozřejmě my se o to budeme starat, aby ta pláž byla pořád uklizená. Ale je to boží, je to krásný. A jednu věc vám prozradím. To, co jsme zažili na jiných místech, je, že díky turistům spousta odpadků, nebezpečných věcí, protože jsme zažili na Zanzibaru střepy, které byly právě při tom odlivu vidět v té vodě, takže pak se bojíte do té vody. Tady je to nádherně čistý. Ta pláž je absolutně čistá a když je odliv a kráčíte dovnitř vlastně do toho oceánu, tak nikde nevidíte žádný vinec. Jo, což je hrozně důležitý, když tady budeme se svýma dětma, aby jsme měli opravdu místo, který je safe. A ještě jsme se dozvěděli jednu věc, nejsou tady žádný hadi a nejsou tady i žádní predátoři ve vodě. Takže místo úplně boží, úplně ideální. Wow! Nikde ani noha, prostě jsme tu sami teďka. Je ráno, bude 10 hodin. Jsme po snídani.